Myslím, že odstoupení Joea Bidena je dobrou zprávou i pro Českou republiku, protože právě Biden neustále podporoval válku na Ukrajině, nechtěl mír, nechtěl mírová jednání a samozřejmě my v SPD si přejeme, aby ta mírová jednání byla, aby válka skončila a aby se přestali už posílat peníze na Ukrajinu a Ukrajincům na zbraně a na válku. Takže jako krok číslo jedna je to z našeho pohledu dobrý krok. Podle mého názoru jsou rozhodně lepší republikáni a já si přeji, aby uspěl a novým americkým prezidentem se stal Donald Trump. A to v podstatě z jednoho hlavního důvodu, protože Donald Trump deklaroval, že než přijde do Bílého domu, takže ukončí válku na Ukrajině. Já si myslím, že to hlavní téma, aby skončila válka, aby nás Spojené státy a další velmoci nezatahovali do války, aby jsme nebyli součástí tohoto boje dvou velmocí mezi sebou, kdy malá Česká republika v podstatě se nemůže nějak tomuto bránit jinak, než že naše politická reprezentace se tomu postaví, což ale v České republice není. Fialová vláda naopak podporuje válku na Ukrajině, je to ukrajinská vláda, kašle na české občany. No a samozřejmě oni jsou servilní i vůči Bidenově administrativě a naopak od Trumpa si slibujeme, že splní ty sliby a že tu válku končí, protože mír, ne válku, to si myslím, že je dneska klíčové pro nás ve střední Evropě a v Evropě jako celek. Musím říct, že zástupce progresivistů, progresivistická kandidátka Kamala Harris, tak to máte jako z bláta do louže. To znamená, v podstatě bude pokračovat politika, kterou nastolil Biden, akorát možná ještě v nebezpečnějším hávu. Na jednu stranu Biden asi už vůbec nevěděl, která by je a podle mého názoru nebyl způsobilý vykonávat funkci amerického prezidenta i z toho pohledu, že Amerika v podstatě ovlivňuje zahraniční politiku a životy i nás v Evropě, právě protože je mimochodem vůči zemí v rámci NATO, takže v okamžiku, že nás bude chtít zatáhnout do války, o což se v současnosti podle mého názoru snaží, tak samozřejmě my v Evropě se stáváme takovým rukojmím těchto zájmů. No a Kamala Harris ta už přesně ví, co vlastně chce dělat, jak chce postupovat a v podstatě já si myslím, že je to pokračování těchto způsobů, tohoto válečení, této válečné politiky. To znamená, já si myslím, že to chce opravdu změnu. Já si přeju, aby byl prezidentem Donald Trump. Ostatně já jsem i na veřejném zahraničním americkém seznamu podporovatelů Donalda Trumpa a to už před tou první volbou, kdy se stal prezidentem, navštívili mě v minulosti ve sněmovně i právě z tohoto důvodu i zástupci amerických republikánů a proběhlo ve sněmovně mezi námi velice přátelské jednání, takže my tam v kontaktu jsme a já prostě si myslím, že to je dobrá alternativa pro Českou republiku.